Ahoj Kene, Ahoj. my bychom ti chtěli popřát všechno nejlepší. A tady je prostě několik lidí, kteří už čekali hrozně dlouho na to, aby ti popřáli všechno nejlepší. Jsou to tvý best friends, doufám, že se pamatuje všechny. A tak. Ahoj, Kiene. Ni hao, Kien. Tak jo, všechno nejlepší, Kien. Uvidíme se, čončo. Ahoj Kien, chtěl bych ti popřát všechny nejlepší narozeninám. Všechno nejlepší. Už dlouho jsme se neviděli a strašně moc mi chybíš a chtěl bych znova zažít to, co jsme spolu měli. Doufám, že se spolu uvidíme a oslavíme to. Happy birthday, Kian. We miss you so much. It has been such a long time since we've seen you. Congratulations! Yes. I want to wish you happy birthday, health, good luck. Happy birthday Kien, love you. Man, we should go for a beer sometime, I haven't seen you in a while. Hele, dlouho jsme spolu neměli mekáč už, jo, takže jako měli bychom to napravit. To teda. Ale Hlavně ten tasty cheese, co pořádíš. extrém. С днем рождения, счастья тебе, здоровья, мой братишка Кен. Люблю тебя. Prostě s hranolkama, že jo? Tady máš, tady dávám hranolku. Jak to nejlepší. We should go to Japan again, definitely. Be confident, bro. Je to jako včera, co jsme spolu běhali po lese. Earn money, bro. Totálně sežrali jsme strašně hub. Bylo to krásný, bylo to nádherný a navždy mě to jako propojilo s tebou. Be kind, bro, please. A myslím si, že už navždy budu tvůj dobrý kamarád. Happy birthday! Please! Doufám, že tady budeš ještě minimálně 2x tolik let, co si teďko se dožil. That's all, bro. Tak všechno nejlepší. Kene. Kiene.